Pan Miroslav Šlechta je majitelem společnosti Šlechta, která se zabývá vlastně finální úpravou forem pro tlakové lití plastů. Dobrý den. Dobrý den. Co všechno umíte? Vy opravdu dáváte těm formám ten koleční glanc a lesk doslova? Snažíme se, je to finální výroba a úprava forem na tlakové lití plastu, kde v současné době 42 leštičů provádí pro zákazníky z celých Čech, po případě i z okolních států a z Evropy, povrchové úpravy leštění forem. Je to leštění jak zrcadlové, tak technické, tak příprava pod chemické dezény a další jiné služby ještě děláme. To znamená, že když někdo potřebuje vyleštit formy, tak třeba dojdete i někam do zahraničí? Jezdíme i do zahraničí, zákazníci u nás vědí většinou, informace si předávají z ruky do ruky, protože ta forma každá má velikou hodnotu a ne každý zákazník hned do cizí firmy a neznámý firmy tu formu pošle. Takže ty formy jsou připravené, odvzorkované, komplet vyfrézované, tvary hotové a poté jdou k leštění. Vy se také zabýváte laserovým gravírováním. Laserové gravírování, to je značení do forem, kde se gravírují různý datumové pole a dají jiné značení. Po případě děláme i servis těchto datumových polí, kde je zavaříme, zaleštíme a znova nové údaje tam vygravírujeme. Takže i laserové navařování je další skupinou toho, co poskytujete jako služby. Ano, laserové svařování provádíme na nové formy, když tam je nějaký problém při výrobě, nedostatek materiálu dodáme. Po případě produkční formy, kde dojde k jakým poškození nebo vylomení nějakého dílu, zavaříme a zpátky zapracujeme ručně tak, aby forma byla funkční. Pane Šlechto, co všechno obnáší takový servis forem vámi připravených? Servis forem, to je další oblast, kterou teď rozjíždíme. Pořídili jsme za tím účelem i tužírovací list, který zvládne i 40-tunovou formu. A je to rozebrání formy, diagnostikování problému, po případě stanovení postupu na opravu, oprava a zpátky uvedení do provozu té formy. Pane Šlechto, kde jste pracovali nejdál na země kouli? No, vypadá to, že teprve budeme pracovat nejdál, ale ty daleké cesty, kam nás vysílala firma Magna nebo po případě Škoda Mladá Boleslav, tak jsme byli Izrael, potom Indie, Moskva, moskevská část a teď se připravuje jedna služební cesta do Toronta, do Kanady. Příští týden tam odlítá náš specialista. Vaši zákazníci jsou majitelé firem, odborníci, mohou se přijít podívat k vám do provozu? Není problém, když se s náma domluvějí, rádi je tam uvítáme a provedeme a ukážeme jim, jak, co děláme. A kde vás najdeme? Jsme v Jindřichově Hradci, Otín 418 a mailová adresa a webové stránky šlechta.sro.cz, všechno tam je uvedeno. Pane Šlechto, ať se daří. Hezký den. Děkuju a taky, ať se daří. Naschledanou.